Barry Je v poslední době jiný. Najednou je takovej... Co to? Co se to tu kurva děje? Do prdele, to je... Barry! Čím to do něho kurva mlátil? Kurva. Kdo kurva může udělat něco takového? Kubo! To jsou naprostý uchyláci. Do prdele. Kdo jen může udělat něco takového? A kdo myslíš? Zatracený. Barry! Podívej se na to, Kubo. Vito. Kurva, věříš vlastním očím? Prachy jsou taky pryč. Jeňo. Musíme vypadnout. Oni Barryho. se postarají policajti. Hej, to je ten starý dědek, co nám prodal. Venek! Šenk!